já se obávám, že tohle, pokud jako nenajdeme nějakou západku sami v sobě, tak končí prostě až tím okamžikem a la eurozóny, když se nejsme schopni financovat. To je ten náraz na skálu, protože ten náraz na skálu toho letadla je náraz v okamžiku, kdy už vám nikdo nechce půjčit za normálních podmínek. My, to je právě to komplikované pro nás makroekonomii, že my neumíme říct přesně, v který den to přijde. My neumíme říct přesně, u jakého čísla to bude. Proto si stanovujeme tady tyhle bezpečnostní hladiny, abychom to nikdy nemuseli testovat v realitě. Ta bezpečnostní hladina říká, když poletíte tady, tak je krajně nepravděpodobné, že do skály narazíte. Ale když pořád jako tu bezpečnou hladinu opouštíme, a dokonce systematicky, tak to vytváří perverzní pocit v nás všech, že se vlastně nic neděje a že ti, kteří říkali, že jsou tam ty bezpečnostní hranice, takže vlastně kecali, že vám neříkali pravdu, protože jsme to přece zvládli i na jiné letové hladině, ještě na nějaké nižší. Ten problém je, že potom v ekonomii to většinou funguje tak, že se posunete z jedné rovnováhy do druhé velmi rychle, to je jak u cen energií. Dlouho prostě dáváte do toho trhu signály, které vedou jedním směrem a potom se vám to v jednu chvíli utrhne a vy chcete, všichni najednou chtějí během 5 dnů obrovské systémové řešení něčeho, co se prostě skládalo třeba léta. Ve veřejných financích je to úplně to samé. My si tam na něco zaděláváme, skládáme si, je to prostě jak s krevním tlakem, jo, ten krevní tlak vysoký, ono to nebolí, ono to necítíte, když si to nebudete měřit, tak to vlastně vypadá, že se nic neděje. Pak dostanete infarkt. A ve veřejných financích ten infarkt je neschopnost se financovat. A proto, jako jestli mi dovolíte jednu větu, proto co mě třeba znervózňuje, je, že po letech 2010 až 2013, kdy jsme se tady strašili tím, že dopadneme jako Řecko, že skončíme jako jižní osa eurozóny, a bylo to v časech, kdy ty veřejné finance byly ještě trošku v lepší situaci, ty výhledy nebyly tak zlé na léta dopředu a ještě jsme byli schopni zatáhnout za tu ruční brzdu trochu, tak v těch časech bylo to, že se srovnáváme s jihem eurozóny. V nás voličích, v nás elektorátu to vlastně vyvolávalo nějaký typ hrůzy. Vlastně říkali, to přece není možné, že bychom takhle dopadli. A teď ostrý střih. Jsme v roce 2021, nebo teď 2022. Ty naše schodky jsou už v tuto chvíli zcela srovnatelné s jižní osou eurozóny. A všimněte si, nás to vlastně nějak speciálně netrápí. Jo. Jak se to v hlavách otočilo, že jsme se tehdy báli něčeho, co je daleko a měli jsme z toho hrůzu a dnes se nijak nebojíme něčeho, co už je tady, z hlediska minimálně z hlediska těch deficitů a vlastně máme pocit, že je to pohoda, easy breezy, jedeme dál. To je ten problém. Ještě jednu věc bych ráda nakousla. Za červenec meziroční růst inflace zpomalil. Z červnových 17,2% se zvýšila jen o 0,3% na 17,5%. V předešlých měsících skákala o 1-2%. Máme to chápat tak, že jde o situaci, kdy se daří krotit inflaci, že ceny pomalu začnou klesat? Bylo by opravdu hrozně, hrozně smutné, kdyby ten nárůst úrokových sazeb s tím odstupem časovým od toho prvního nárůstu už nebyl minimálně v té poptávkové části vidět. Takže já bych řekl, ano, měnová politika funguje. Jestli funguje dost, jestli brzdíme dost, se ještě uvidí. Ale v každém případě platí, že když budeme dál tlačit na tu, a to zase vaši diváci neuslyší rádi, když budeme hodně tlačit na tu kompenzační stranu, to znamená, když budeme na dluh vytvářet hodně nových peněz, které budeme pouštět do ekonomiky a budeme tomu říkat antiinflační programy, budeme říkat programy boje s inflací, tak vám garantuji, že čím víc toho budeme dělat, tak tím pomalej inflace bude klesat. Protože to, čemu jsme začali říkat v Evropě, program boje s inflací je vlastně jenom vytváření nových peněz, které mají kompenzovat to, že ta inflace už je tak vysoká. Čím víc peněz dáte na lidem, aby si mohli dovolit růst cen o 17,5%, tím větší děláte prostě, nebo tím silnější děláte ekonomické opatření, přispívající k tomu, aby to bylo blízko 17,5%. Teď máme ale vyměněnou minimálně část Bankovní rady České národní banky a vy jste v jednom rozhovoru řekl, pokud bychom měli dlouhodobě dvoucifernou inflaci, neumím si představit, že bychom neměli i dvouciferné úrokové sazby. Ano. Je tady podle vás chyba, že Česká národní banka víceméně mluví pro stabilizaci a další nezvyšování úrokových sazeb, to znamená, že by měli
zůstat ta základní úroková sazba České národní banky by měla zůstat na 7%. Česká národní banka především, a to si myslím, že je objektivní fakt, je v mimořádně komplikované situaci, protože na jednu stranu jsme si zadělali spoustu těch poptávkových inflačních tlaků, které to vedou tímhle směrem a znamenají, že překonáváme okolí. No a teď na už by podle stranu, Aleše Michla, guvernéra, měla být jenom nákladová tak a na druhou stranu zažíváme něco, co jsme dlouho nezažívali. To znamená obrovský pokles reálných mest nebo reálné kupní síly. Takže utlumování poptávkových tlaků a rizika, všechna rizika, která by mohla vést k tomu, že se ta ekonomika úplně zadře, úplně zasekne, nebude dlouho nic produkovat nebo bude produkovat málo, to je ten extrémní scénář, žádný plyn. To by byly všechno naopak velmi protiinflační faktory, které by inflaci srážily ale velmi nepříjemným způsobem. Jo. Srážení inflace válkou a zastavováním plynu je jako to nejméně příjemné, který si umíte představit. Takže my vlastně čelíme tomu, že centrální banka musí mít strašně jemnou nohu na plynu, musí být připravená prostě jako z té brzdy na plyn třeba velmi rychle. A jestli to já chápu správně, tak jejich stávající rozhodnutí je chvilku počkat a uvidíme. A to je dobře. Já kdybych byl v centrální bance v tuto chvíli, tak se asi bych byl ještě v nějakých těch posledních jednáních pro růst, ale rozumím tomu, že jsou dobré argumenty pro to počkat si na to, jestli ty šoky, které všichni cítíme ve vzduchu, skutečně nepřijdou a jestli prostě tu inflaci samu nesrazí.